Nazdárek lidi, vítám vás u dalšího streamu ze hry Farming Simulator 18. A taky u pěkné, krásné písničky. Tak píšte do chatu a napište, jestli mě slyšet do chatu. Přijďte na můj stream. Tady mě vidíte. Čaute, čus. Ahoj. Pojďte lidi na stream.
Takže na stream, borci. Pojďte. Až napočítám do 20. Tak tady bude aspoň jeden. Jeden člověk na tomto streamu. Tak jdem na to. Jdem na to teda. Pokud tady nikdo nebude do 20. Když napočítám do 20 a nikdo tady nebude na tímto streamu, tak to vypnu a už nikdy žádný stream nebude. Přijďte. Jeden, dva, tři. Tři, čtyři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Dvanáct. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. Říkám vám lidi, napočítám do 20 a pokud žádný člověk nepřijde, tak končím stream a žádný streamy nebudou nikdy a vyseru se na vás příště. Teda pardon, ale máte přijít do 20 počítám a pokud tady nikdo nebude, tak stream nebude. Nazdar. Jedna, dva, tři, čtyři, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct. Lidi, vám říkám, přijďte na tomto, na tento stream, nebo žádný stream nebude. Jestli tady do tří minut nikdo nebude. Teda do 10 dám 10 minutek na to, aby tady někdo přišel na tento stream. Jestli nikdo nepřijde, tak říkám vám, že streamy nebudou a prostě hotovo. Tak, prosím vás, máte na to 10 minut, buď někdo přijde nebo nebude, nic, tak jdem na to. Tak pojďte. Kurva, přijďte na ten stream do prdele už. Lidi, přijďte na tento stream, nebo žádný stream nebude. Kolikrát vám mám to říkat? Tak přijďte, aspoň jeden, chci tady vidět jednoho člověka, co je na tomto streamu. Prosím, pojďte na to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct. Napočítám do 20, jestli tady nikdo nebude, tak vypínám stream. Čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. 18! 19! Máte jednu minutu, aby tady někdo přišel. Nebo vypínám stream. Dvacet! Jděte! Fakt nikdo nepřišel, tak na co tady budu streamovat? Nazdar! Čus!